Holky, moje jméno je Míša a dneska vám povím, jak začal náš život na Bali s mým přítelem Nikem. Pokud jste tady dneska noví a ještě jste neviděli první díl, vlastně co nás k tomu rozhodnutí vedlo a jak to celý vzniklo, tak si pusťte video, kde vlastně vyprávím ten příběh o tom, jak jsme se vlastně vůbec na Bali rozhodli přestěhovat a co nás k tomu vedlo. A odkaz na to první video najdete určitě někde tady v popisku, to Niko zařídí, aby tam bylo. A já vám dneska řeknu, jak to teda tady na Bali celý začalo. Takže, bylo to 16.10.2017, jsme nasedli s Nikem do letadla. Bylo to hrozně těžký a zároveň jsme byli strašně nadšený, teda aspoň já. Niko se strašně těšil, já jsem se samozřejmě taky moc těšila, byla jsem nadšená z toho, co nás čeká, na to nové místo, na to nové dobrodružství, prostě na ten ráj. Hrozně jsem se těšila, ale na druhou stranu, jako dneska, i když si na to vzpomenu, tak pořád je mi z toho dopláče, protože na druhou stranu jsem strašně, strašně těžce opouštěla moji rodinu, moji mamku, moje sourozence, měli jsme s Nikem taky v Čechách pejska a bylo mi z toho strašně smutno, že vlastně je opouštím a že už je takhle často neuvidím. Ale prostě jedno jsme se tak rozhodli, že to zkusíme, to velké dobrodružství, tak už nešlo udělat krok zpátky a šli jsme za tím. Protože vždycky, když něco chcete udělat nebo něčeho dosáhnout, tak většinou musíte prostě projít i něčím, prostě nějakýma zkouškama, něčím nepříjemným nebo tak. Pro mě bylo to nejhorší, ani ne prostě opustit nějaký ty jistoty, jako myslím práci, bydlení a tak. Já jsem se ani moc nebála osobně toho novýho, prostě těch nejistot, ale bylo pro mě hrozně těžký, teda jak říkám, opustit tu moji rodinu, přátelé a pejska. Takže tak, ale říkám, 16.10.2017 jsme nasedli na letadlo a jeli jsme do neznáma. Jak jsem říkala na posledním, předposledním díle, na konci nic jsme s Nikem tady na Bali neměli zařízený. My jsme to tady absolutně neznali, nikoho jsme tady neznali a jediné, co jsme věděli, bylo všechno z YouTube, co jsme si vlastně nakoukali, videa při těch třech měsících, kdy jsme se už jakoby balili, prodávali jsme všechno z bytu a tak, tak jsme koukali na YouTube na videa z Bali a vlastně to bylo jediné, co jsme věděli o Bali, jak to tady asi vypadá a tak. Ale nikdy předtím ani jeden z nás nebyl v Ázii, na Bali jsme taky nikdy v životě nebyli, v Ázii taky ne vůbec. A bylo to úplně pro nás prostě něco novýho. Jsme přiletěli na Bali a jediné, co jsme teda měli dopředu zajištění, bylo na týden zaplacený hotel, který jsme si vlastně zaplatili online a to bylo všechno. Paráda. Zatím je to zima, ale ještě děkuji, mamka. Mají tu pěkné koberce na vlnce. Dudečka, jak se cítíš po 24 hodinách? Krásně, krásně, těším se na to. Já jsem teraz ožil za poslední hodinu. To. Jdeme po batožiny. Doufám, že jich ještě máme. Přesně, ty jo, koberec. Lelinka, koberec. Ale asi se od tady polepšili, je tu klimoška. Fůj, mě tak horuco stejně. Ježiš, jaká rada tam je. Dudko, čakáme na batohy. No. Moje slovo. Miky má svoje a já zase nejdu. Here it is.
háje. Jaký máš z toho pocity? Takže musíme koupit si toto, hej? Pamětáš si, jak se volala? Vchod z letiska. Normálně jsem karta. You see the bike? Aha. This is bringing over there. In front. Má tam tento, má tam rebrík. Hej. Vidím, no. Ty, oni všetko na tom. Kúkaj, to ty tam v župane do piči, či v ručníku za sklom, po výklade, kúkaj tam v ručníku. To co je? Maybe tonight have the raining here. I kind of like it, this mess, this like rush hour and everything. Mm-hmm. All of shops and everything, I like this. This is exactly my style. As the shopping center, I mean, check. Yes. Hotel. Takže jsme se vlastně ubytovali na tom hotelu, ten večer, to si budu do dneška pamatovat. To byl pro mě extrémní kulturní šok, protože já jsem v životě nebyla v tak exotický zemi. První, co si pamatuju, když jsme vystoupili z letiště, že jsem doma dostala facku z toho, jaký tady bylo vedro a vlhko, připadala jsem se jak v nějakým skleníku a byla jsem jak Alenka v říši divu. My jsme všude na všechno koukali a ty vůně a prostě bylo to něco nepopsatelného, ten zážitek, jo. No prostě úžasný a zároveň takový trošku jakoby děsivý, že jsme nevěděli, co nás čeká. Takže jsme se ubytovali na hotelu a my jsme si řekli s Nikem, protože ty poslední 3 měsíce byly fakt hodně pro nás náročný. Náročný v tom smyslu, že vlastně jsme pracovali ještě, zároveň jsme do toho prostě stěhovali se, zařizovali papíry, víza, různý prostě zdravotní, aby jsme se odhlásili ze všeho a tak dále, firmu prostě a různý věci. Takže jsme měli toho ty 3 měsíce fakt hodně, bylo na nás to hodně znát, ta únava, ta prostě ten stres a to vyčerpání. A řekli jsme si s Nikem, že ten první týden, co jsme si teda zarezervovali ten hotel, že si uděláme na Bali dovolenou, že se budeme hrát, že jsme tam přišli jenom na dovolenou a že si budeme užívat. Takže my jsme přiletěli na Bali asi nějak odpoledne, večer jsme se šli ještě jedno najíst a vlastně šli jsme spát a ráno jsme vstali a jeli jsme na pláž a fakt jsme si prostě užívali, jako když jsme byli na dovolený. Koupovali jsme si náramky, chodili jsme prostě po pláži, pili jsme kokos a užívali jsme si bazén a oceán a jeden druhýho a prostě bylo to úžasný. Zobudit se v tak nádherné krajině. Je sen. Jak se ti spalo prvá noc? Jak v ráji. Jak v ráji. Že? Jak princezně na hračku, protože máme krásnou velkou post. Jdeme si dát fasa, raňajky a jdeme na pláž. Úplně pod mrakom, ale totálně dusno horúce. No to bude nějaký tempo. Taký tempo. Hejže. Mhm. Obrazy sú bohovské, ty vole. Thank you.
Oh, pardon. Hej. No. Každý otravuje s taxikom do píči. Nikdy má systém a řád, ale nějak to funguje. Miláčku, víš o tom, že tě milujem. A já tě mám láska. No, thank you. Moja zlata, rovno no, thank you. Prvýkrát na pláž, nevieme kam ideme na pláž, čo je to ani za pláž, ani jak sa volá, ale proste sme nejak dorazili na pláž. Proste išli sme len ku pláži. Jaké vlny! Sme prišli na nejakú pláž, neviem jaká to je pláž, ale proste je obrovská dlhá, vlny sú. Krásna! Nádherná, tam sú stánky, sa surfovacie dosky predajú. Yes! Tomu sa hovorí žiť svoj sen. Check this shit out. Milujem Bali. To sa ideme najesť. Krásne miesto na pláži. Máme tu nádherný výhľad. Posledná noc v hoteli a zajtra ideme ďalej. Drinky a západ slnka. Ale už je tma. Sme to nestihli. Zlato. Západ slnka na pláži. A pozrite sa. Počkej, ukážem. Ja. A ideme na to. Dáme si drinky fajne. Týdne, asi den předtím, než jsme se z toho hotelu měli odstěhovat, tak jsem si říkala, hele Niko, jako dovolená skončila, my nevíme, kam vlastně půjdeme. No a Niko teda začali jsme nějak hledat, zjišťovat co a jak a přesunuli jsme si trošičku dál za město, půjčili jsme si vlastně prvního skútra z půjčovny a začali jsme už sami jezdit na skútru, protože do té doby jsme jezdili pořád taxíkama nebo nějakýma prostě takovýma, co vás tady vozí, něco jako Uber. Jsme si koupili benzín na benzínke. Hej, ale rekord. Absolut vodka. Toto je benzín u nich. Po flaške. Absolut vodka. Daj tam, co chceš. A vlastně pak jsme si už teda počuli ten skútr a začali jsme bádat co a jak a dívat se a Niko našel, nebo s Nikem jsme společně našli takový jakoby něco jako apartmán, by se dalo říct v podstatě trošičku od města, trošičku dál a tam jsme si řekli, že tam se zatím zabydlíme, že tam budeme, to byl jenom jeden pokoj, byl tam jeden společný bazén pro všechny ty apartmány, měli tam kuchyň k dispozici, když jsme si chtěli navařit a mělo to recepci, takže takový malinký apartmánek s vlastní koupelnou a tam jsme se teda ubytovali a řekli jsme si, že tam si to zaplatíme třeba na měsíc a potom vlastně za ten měsíc uvidíme co a jak, vlastně jestli něco najdeme nebo prostě až se tady trošičku rozkoukáme. My se přestěhovali na nové město, naša izba a výhled z izby a okolie. Tu máme stoličky, kde si môžeme sadnúť. Tam je nejaké odpočívadlo, tiež sa dá tam sadnúť. Bazén. Hneď pred izbou máme bazén. A tam vzadu majú bar, kuchyňu. Tam si môžeme sadnúť, biliardový stol je tam. Krásne, kľudné, nádherné prostredie. Ráme vtača, nohy smáča, doslova. Pecka. Čo pozeráš, Vili?
Pozerám, hledám nám náš nový domov. Takže takovýhle byly začátky na vlastně úplně ty první dny na Bali. Že jsme se tam teda přestěhovali a trošičku jsme si i užívali, chodili jsme na pláž, chodili jsme na výlety a tak různě prostě jsme se koukali, no ale samozřejmě jsme i věděli, že už je na čase si najít nějaký bydlení na deal, prostě že když tady chceme být ten rok, nějaký dlouhodobý bydlení, kde vlastně se nějak ukotvíme, kde zůstaneme. Na Bali to ale moc nechodí takhle, že si tady něco pronajmete, jako u nás vlastně v Čechách, že si třeba pronajmete byt a máte to na dobu neurčitou, anebo určitou, to je jedno, ale prostě platíte to měsíčně, každý měsíc platíte podnájem a vlastně vy tam žijete. Na Bali to trošičku chodí jinak, když si chcete něco pronajmout na dlouhodobě, tak většinou, když chcete třeba nějakou vilu nebo něco takového, tak z 99% se tady platí ten nájem rok dopředu, vlastně vy to zaplatíte rok dopředu a už jenom tam žijete ten rok a pak si to buď prodloužíte nebo se zase někam odstěhujete a tak dále. No a my jsme tohle samozřejmě věděli a začali jsme teda hledat tu vilu a říkali jsme si, že nic nebudeme nějak unáhlovat, že uvidíme, že prostě až se nám nějaká zalíbí, tak se tam přestěhujeme. No ale samozřejmě Míša, že ženy a vlastně, jak jsem říkala, my jsme sem přiletěli 17.10.2017 a vlastně měli jsme teda na měsíc potom danej ten apartmán a já jsem si tak vzala do hlavy, že už pak vlastně budou ty Vánoce a to budou vůbec první Vánoce v mém životě, kdy budu bez své rodiny a že teda fakt ty Vánoce nechci strávit někde s cizíma lidma, prostě někde na nějakým apartmánu, že bych chtěla prostě ty Vánoce prostě strávit, že jo, prostě už sama s Nikem někde, kde to budu mít aspoň trošičku jako doma, protože ten apartmán to bylo v podstatě něco jako hotel, akorát, že tam byly takový jakoby apartmány s kuchynkou, jo, ale tam se stále pořád střídali lidi, jo, to nebylo jako podnájem, aby jsme se pochopili, někdo tam byl týden, někdo 3 dny, pořád se tam střídali lidi a vedle nás v těch apartmánech, takže už jsem si říkala, že bych fakt chtěla spíš na ty Vánoce být aspoň s někým sama a v něčem, co se trošku budu cítit jako doma. Takže začala prostě velká, velikánská mise hledání novýho domova pro Nika a Míšu a nový vily. Takže my jsme pořád, samozřejmě scháněli jsme nějaký agentury, realitní kanceláře, takhle prostě a i sami na vlastní pěst jsme hledali a tak dále. V té době tady byla hodně velká nabídka těch vil, takže jsme měli docela dost na výběr z čeho a chodili jsme teda různě na ty prohlídky, chodili jsme se dívat na různý vily, na různý cenové kategorie vil a tak dále a tak dále. Kterou si teda pronajmeme na rok a vlastně se zaplatí vždycky na rok dopředu, jo? No a já nevím proč, my jsme měli opravdu velké množství, jsme se byli podívat na XYville, už si přesně jakoby ten počet nepamatuju, ale vím, že to bylo fakt hodně, až tolik hodně, že už jsem se ani nepamatovala vlastně, která jaká byla. No a některý se mi líbily, některý ne, samozřejmě někde vám co vadilo, někde ne, některý byly úplně nový, některý byly starší a tak dále. Ale pak přišla jedna, která se mi strašně zalíbila a ta právě vůbec nebyla nová, byla docela dost v špatném stavu, ale strašně se mi prostě líbila. Hrozně se mi líbila ta dispozice, ten bazén a tak, takže jsem si říkala, že to je ta pravá, tam se prostě cítím doma a prostě já jsem si to chtěla sama přetvořit tam na ten domov, trošku tam přeložit ruku k dílu a to, že právě nebyla úplně dokonalá, nebyla úplně hezká a nová, to mi právě nahrávalo do karet, že si to trošku můžu vyfarmovat podle mýho gusta, podle toho, jak mi se to líbí, podle mýho vkusu a úplně jsem prostě říkala, jo, to je ta prava. No a bohužel Niko se mnou nesouhlasil a Nikovi to teda nepřišlo tak úžasný, Nikovi se ta vila tak nelíbila, říkala, že je teda jako hrozná, že je v špatném stavu, jako nemyslím technicky, protože to jsme nezjišťovali,
nějak jako úplně dopodrobná, ale jako takhle vypadala, že třeba tam musíte, že jo, vymalovat a nějaký věci předělat, nějaký maličkosti. No a zkoušeli jsme hledat jinou, která se nám bude líbit obou, ale prostě jsme se moc neshodovali. Vždycky jeden chtěl to, druhý tamto, nebo tak. No, takže jsme se šli ještě jednou podívat na tu vilu, která se líbila mně, a Niko čekala, že teda změním názor, že konečně si uvědomím, že vypadá hrozně, ale já říkám, ne, to je ona, uvidíš, já si to přesně představu, jak se to tady předěláme, to je prostě ona. A Niko říká, jo, já vím, že prostě ty seš tam dobrá, protože ty, jakoby mě hrozně baví designovat nějaký věci, zařizovat nějaký prostě interiér zařizovat, to mě hrozně baví, tak jsem si říkala, že jo, tak jdeme do ní, vememe ji. Tak Niko říká, dobře, já ti věřím, že to teda uděláš hezký, tak si ji teda pronajmeme. Takže jsme si tu vilu pronajmuli, podepsali jsme smlouvu, zaplatili jsme nárok a vlastně po měsíci, co jsme byli, necelý měsíc, co jsme byli na tom apartmánu, jsme se přestěhovali do tady ty vily. No a to bylo fakt super komický, protože my jsme si zavolali teda taxík, my jsme v tu dobu ještě taky neměli auto, zavolali jsme si taxík, už jsme si přece jenom nějaké věci naspořádali tam vlastně v tom apartmánu, který jsme žili, takže jsme si zavolali taxík a vlastně který nás měl odvést do té naší vily. My jsme ji samozřejmě předtím viděli, tu vilu, měli jsme už od ní klíče, všechno. No a tak jednoho krásného dne teda nás vyzve taxík a odvez nás do našeho nového domova, do naší vily. Jinak kdybyste teďka slyšeli nějaký zvuk, tak Niko přijel zrovna z pláže na motorce, takže asi ho budete slyšet a možná ho i uvidíte. Nicméně teda jsme se ten den přestěhovali do našeho nového domova, do naší vily. A bylo to fakt jako super, protože jsme tam přišli s těma dvouma prostě batuškama, měli jsme krásnou vilu s bazénem, čtyřpokojovou, ale neměli jsme ani hrníček, ani skleničku, ani talíř, ani příbor, ani prostě polštář, ani žádnou deku, prostě nic, absolutně nic. No ale prostě začátky jsou někdy těžký a Niko tady dělá opičky, a takže já to asi nedotočím už. Ahoj Niko! Ahoj tě! No, takže tak. No, takže to bylo dost těžký samozřejmě, ale říkala jsem si, že to asi nějak musíme zvládnout. Tak prostě holk to nějak vydržíme, ty začátky a tak dále. Takže jsme tam přišli, vybali jsme z těch našich 10 věcí a byli jsme v nový vile. A tehdy teprve začal ten největší, úplně, jakoby ne, že šok, ale to největší dobrodružství, protože do té doby jsme se hráli pořád, že jsme teda na ty dovolený a všechno jsme měli na tom apartmánu a neměli jsme v podstatě žádný starosti. Ale když jsme se přestěhovali do té vily a najednou jsme si úplně od nuly měli zařizovat vlastně nový domov v podstatě, a to není jako když jsme si třeba zařizovali s Nikem poprvé byt a že jsem prostě zavolala, mamča mi něco dala, nebo tam už jsem věděla, kam mám jít něco koupit. Tam prostě všechno člověk zná doma, je víc konfidentní, tak to takhle, že jo, samozřejmě nebylo, a tohle to bylo mnohem těžší, protože opravdu, když neznáte jazyk, teda tady jako hodně mluví anglicky a Niko perfektně mluví anglicky, ale stejně ta řeč bariérová je tady dost znát. Potom jako vůbec všeobecně, když prostě potřebujete něco udělat, protože některé věci si prostě neumíte udělat sám a nevíte ani, jak sehnat opraváře, jak sehnat nějaký služby a tak dále. Bylo to fakt, fakt těžký. A samozřejmě ta vila byla jakoby zanedbaná, říkám, jakoby zvenčí, že my jsme věděli, že tam budeme muset jako nějaké věci předělat, jako vymalovat a tak dále. Ale bohužel, co jsme my nevěděli, že tam byly taky nějaký skrytý vady, co se týče třeba na elektřině, na vodě, nebylo to zase úplně nějaký extrémní, ale byly tam prostě nějaký vady, které jsme museli prostě opravit. Tady to nefunguje tak, že ten majitel za to zodpovídá, nebo jakoby respektive asi by měl, ale jako tady se ničeho nedomohnete, nebo jak bych to řekla. Prostě budete čekat další 3 roky na to, než vám ten majitel přijde něco opravit. Takže si všechno musíte udělat sám. A je to, jako, bylo to fakt, fakt hodně těžký. Musím vám říct upřímně,
abyste si nemysleli, že všechno je jenom sluníčkový. My, když jsme se nastěhovali do té vily a začali jsme tam sami všechno předělávat, my jsme s Nikem neviděli ani kam máme jít koupit štětku nebo váleček na stěnu. My jsme třeba potřebovali koupit síťku do oken a my jsme ji třeba hledali 3 dny, protože jsme nevěděli, kde ji máme najít. Tady ne, prostě to nemáte jako u nás, že jdete do nějakých velikánských, já nevím, Hornbachu nebo něco takového. Jako samozřejmě takový obchod tady existuje větší, ale my jsme o něm nevěděli. Nevěděli jsme, jak se jmenuje, nikdo vám to nevěděl říct. Od nás posílali z jednoho malého balíského krámku do druhého. Oni nám nerozuměli, neuměli tam anglicky a bylo to fakt hodně těžký. A musím vám říct upřímně, že já jsem opravdu ty začátky probrečela, a to doslova. A bylo to úplně, měla jsem takový špatný stavy, že jsem se strašně chtěla vrátit domů. Říkala jsem někoho, že na to prdím, že to prostě nezvládnu, že prostě chci jít domů. Jo, že prostě, když jdete prostě uklízet nějaký skřínky v kuchyni a tam prostě najednou otevřete skřínky, které jsem já předtím třeba neotevřela, úplně jsme to jako neprohlídne a tam najednou prostě, že se pohlídnete někam úplně dolů a vidíte, že tam jsou třeba, nevím, šváby nebo schnilý dřevo, nebo že nefunguje voda, nebo jako ne, že ne, vůbec nefunguje, ale že třeba pořád docházel tlak v čerpadle a prostě různý věci. A nevíte ani, jak, byli jsme na to jenom prostě 2 a bylo to prostě fakt hodně těžký. Takže to bylo takhle byly naše začátky, protože si nemyslím, že to bylo všechno jenom takovýhle růžový a zasněný, tak to nebylo. Bylo tam hodně pláče, ale nakonec jsme to nějak zvládli a trvalo nám to s Nikem 3 měsíce, než jsme tu vilu vlastně dali úplně dohromady, než jsme ji zařídili, než jsme ji celou zrekonstruovali, než jsme tam opravili nějaké věci. A to nám všechno vlastně trvalo ty 3 měsíce. Po 3 měsících už jsme to konečně všechno měli krásný, čistý, vynovený a už jsem se tam konečně teda cítila jako doma, což bylo úplně super. A začali jsme vlastně se nudit, protože my jsme chodili ještě pak na nějaký teda výlety a tak, ale začali jsme se v podstatě nudit, protože jsme už neměli, jako nebyli jsme 100% vytížený tou vilou a říkali jsme si, co teda bychom tady mohli dělat a tak dále. A tím, že jsme teda postovali i videa a fotky z té naší vily, tak vlastně to začalo tak, že i sami od sebe naši známí, jak viděli, že prostě jsme tady už máme tu vilu a že jsme tady začali žít, tak se nám začali ozývat, jestli za námi nemůžou přijít na dovolenou a tak dále a tak dále. My jsme tu vilu tenkrát měli 4-pokojovou, v jednom pokoji jsme bydleli my a 3 pokoje jsme měli volný. A my jsme s tím jakoby dopředu počítali, že třeba bychom je pronajímali právě pro ty naše známí, anebo když teda přijede naše rodina za náma, protože máme velkou rodinu, i já, i Niko, takže jsme si říkali, že prostě když za náma přijede rodina, aby měli kde zůstat, nebo známí, když budou chtít, jo, a tak dále. No a začalo se fakt hrozně brzo, se začali ozývat naši známí, kteří za náma přijeli na dovolenou. A vlastně to bylo tak, že jo, samozřejmě ten známý, když přijel domů, zase řekl jinému známému. A my jsme byli pořád víc a víc obsazenější, za což samozřejmě díky panu Bohu za to, prostě, že se to tak stalo, že to tak bylo. A vlastně takhle nějak vznikl postupně tropický rajbaly, protože vlastně oni si to říkali, pak už jsme jí začali dělat reklamu a říkali jsme si, jo, proč tohle to prostě nevyužít, vlastně my tady jakoby budeme znát, že jo, už jsme i znali, ale ještě víc jsme poznávali ten ostrov, ty místa, prostě všelijaký takový ty nástrahy turistický a tak dále, tak jsme si říkali, takže zase mě Niko tady... Jak krásně rozpráváš. Pojď pozdravit aspoň, to je slušnost. Niko přines maso na večeři. Čau tě! Takže, když jsem to skončila, jsem to zapomněla. Paráda. Takže jsem chtěla říct to, že se to rychle teda rozkřiklo a takhle začal tropický rajbaly, začali jsme se plnit klientama, byli jsme dost teda obsazení, za což díky panu Bohu, že jo, a docela se nám teda začalo dařit a říkali jsme si, že ano, tohle je to, co vlastně by nás i naplňovalo, protože budeme mít styk s Čechma a Slovákama,
fotkama, budeme mít klienty, budeme jim ukazovat krásy Bali. A přišla korona a všechno se posralo. No, to bylo ještě za mnoho díl, já říkám, my jsme, to je ještě daleko korona. To ještě přišlo předtím ještě něco jiného. Jak tě ljubím. Takže vlastně takhle to bylo. My jsme byli rádi, že můžeme ukazovat známým a různým klientům, kteří za námi chodí Bali, jejich krásy a všechno. A tím vlastně jsme i nás to hrozně bavilo, protože my jsme tady prostě byli úplně nadšený. My jsme hned od prvního začátku, co jsme sem přišli, my jsme tak vevnitř, jako vnitřně cítili, že ano, to je to místo, kde se cítíme jako fakt doma a jsme tady šťastní. Je to sice úplně diametrální rozdíl. Říkám, není to určitě pro každý. Někomu se Bali může líbit, někomu ne, protože je milion lidí a milion názorů. A určitě věřím, že Bali není pro každýho, anebo i ten svět, nebo vůbec ten způsob žití tady určitě není pro každýho, ale nám to s někým vyhovuje, protože my jsme lidi, prostě nám stačí ten oceán, milujeme prostě tu přírodu tady, to teplo, to podnebí, máme rádi to, že tady lidi se na nic nehrajou, že jsou prostě milí, prostě jiný, hodný, usměvavý, pozitivní. A to je to, co nás prostě jakoby tady zajímá, co nás jakoby tady láká. Samozřejmě je spousta krajin, kde je taky hezky, mají krásný počasí a tak, ale já si myslím, že je to strašně hodně o těch lidech. Protože i sami jsme si to vyzkoušeli na vlastní kůži, že i jsme navštívili jiný indonéské ostrovy, kromě Bali, a třeba jsme zjistili, že je to tam taky krásný, ale žít bychom tam nemohli, protože ty lidi nám tam nevyhovujou. A tady nám to prostě vyhovuje ty lidi, ten způsob jejich života a všechno, a cítíme se tady jako doma. Takže tak. Takže tohle byly naše začátky na Bali. V tomhle tom videu, to jste teďka viděli, to jsem vám teďka všechno vyprávila a dneska se s váma rozloučím, protože už zase tady máme nějakých 23 minut video a v tom dalším videu bych vám řekla, jak to vlastně pokračovalo až do dnešní doby, čím takovým jakoby špatným a nejenom špatným, samozřejmě jsme tady zažili hodně pozitivních věcí, ale třeba čím špatným jsme se my na Bali potýkali, co se nám stalo, s čím jsme se vlastně museli prostě potýkat během té naší cesty. Takže to vám řeknu všechno v příštím videu a moc krát vám děkuju, že jste mě sledovali, mějte se krásně a těším se příště, ahoj!